Klinika dětské anesteziologie a resuscitace je společným výukovým pracovištěm Fakultní nemocnice Brno a Lékařské fakulty Masarykovy univerzity. Zajišťuje výuku ve studijních programech lékařských i nelékařských zdravotnických profesí. Naše klinika se nachází na strategickém, dobře dostupném místě v přízemních prostorách dětské nemocnice. Na lůžkovém resuscitačním oddělení, které disponuje 9 plně vybavenými lůžky, poskytujeme péči pediatrickým pacientům se selháváním základních vitálních funkcí. V posledních letech prochází tímto oddělením více než 300 dětí ve vážném zdravotním stavu. Další a podstatnou pracovní náplní kliniky je zajišťování celkové a regionální anestezie pro děti, které podstupují chirurgické či diagnostické výkony zde v dětské nemocnici nebo v jiných zdravotnických zařízeních města Brna. Celkový počet anestezovaných pacientů je zhruba 10 000 za kalendářní rok. V neposlední řadě je nutné se zmínit o ambulantním traktu kliniky, kde v anesteziologické ambulance probíhá předanestetické vyšetření a pohovor s dětmi a jejich zákonnými zástupci. Vysoce specializovanou ošetřovatelskou péči našim dětským pacientům poskytuje 50 sester a sanitářek, a to na úseku anestezie, lůžkové části kliniky a úseku ambulantním. Kvalita poskytované péče je pro nás velmi důležitá a proto plně podporujeme kontinuální vzdělávání sester v oboru a zavádění novinek do naší každodenní praxe. 80% sester jsou specialistkami v oboru anesteziologie, resuscitace a intenzivní péče v pediatrii. Záleží nám nejen na kvalitní péči, kterou poskytujeme, ale také na spokojenosti našich dětských pacientů a jejich příbuzných. Snažíme se pro ně vytvářet rozmanité prostředí a přistupovat individuálně ke každému z nich. Naše klinika je i významným vědeckým pracovištěm, o čemž svědčí několik národních i mezinárodních ocenění.